zastupitel Solrahy 5 uděluje čestné občanství panu inženýru Jaroslavu Krausovi. Cenu převezme vnučka Ester Gejerová. Inženýr Jaroslav Kraus prošel v době druhé světové války Terezínem zde v Živovském pětu strávil 26 měsíců v náročných podmínkách osvětímského vyhlazovacího tábora 6 týdnů a Buchenwaldu 7 měsíců. Nemůže zúčastnit, je mu 95 let a má sníženou pohyblivost. Poslal tady mě, ale každopádně děkuji všem zastupitelům městské části Praha 5 a samozřejmě paní učitelce Ervenové, která na toto ocenění navrhla. Jaroslav Kraus si je vědom hodnoty dokumentárního svědectví pro příští generace a proto se rozhodl zveřejnit své paměti zaznamenané v poválečném období a po sametové revoluci. Byl ochoten mi k ním poskytnout i rozhovor, čehož si velice vážím. Úryvek z připravované publikace, jenž nyní přečtu, vznikl propojením interview a zápisky pojmenované Střepy vzpomínek. Připomínají persekuci, k níž došlo před více než 70 lety ve vyhlazovacím táboře Osvětim-Birkenau, zřízeného nacisty v roce 1941 na území okupovaného Polska. Získává čestné občanství inženýr František Šedivý. V 1952 odsouzen ke 14-letému vězení. Brzy po únoru 1948 se pan Šedivý zapojil do letákové akce, vysvětlující lidem, co se stalo a jaká doba nastává. Dvakrát pomohl při ilegálním přechodu státních hranic. Jako student vysoké školy dal dohromady několik spolužáků, kteří nebyli spokojeni se současnou politickou situací. Jejich činnost však byla zrazena a pan Šedivý 8.5.1952 byl začen a odsouzen. Propuštěn byl až v roce 1964. Dobrý večer. Já vám všem přeji
aby v ty budoucí dny vám přinášeli jenom radost a také, aby vám všem přinášeli zdraví a abyste si i to zdraví udrželi. Děkuji.